Ke zpěvu mě přivedl můj tatínek, který to tady do dneška nerad slyší. Nejvíc se věnuju muzikálu a jazzu. Moje největší životní zkušenost je asi narození mé dcery. Troufám si říct, že mám velmi dobrý vztah se svými studenty, velmi na něm pracuju, aby byl dobrý. Pracuju s několika klavíristy, pořádám recitály jak muzikálové, tak i jazzové. A zpívám i v muzikálech, ale tam mě moc neuvidíte, protože zpívám offstage. K lepším výkonu mě určitě motivuje úspěch, aspoň v celém mém životě to takhle vždycky bylo. Když přišel neúspěch, tak jsem spíš upadala do depresí, ale když se něco dařilo, tak pak jsem měla o to větší radost jít dál a pracovat na sobě ještě mnohem víc. Jsem velmi emotivní a dokáže mě rozplakat jak romantický film, tak i třeba úspěch mých studentů. Já se směju pořád. Směju se pořád. Já myslím, že právě teď třeba jsem se naposledy usmála. Mějte rádi to, co děláte a nebojte se jít za svými sny a pracujte na nich, protože pak to bude stát za to.